Krakatit je asi nejlepší román Karla Čapka. A je to horečný sen. Je to horečný sen. To téma horečného snu bylo nutno vyjádřit. Já jsem napřed hledal exteriéry, protože on tam jak utíká z toho, tak bloudí, tak běží nějakými poli a tak dále. Tak jsem hledal, kde bych našel něco tak vhodné exteriéry, pro tenhle film. Ale právě to, že je to horečný sen, znamenalo, že jsem si musel uvědomit, že to nemůžu, točit v reálném prostředí. A proto jsem všecko nechal postavit v ateliéru. Ve velkých studiích jsem nechal postavit celý to pole, kde utíká inženýr Prokop a tak dál. Všecko je to uměle udělané, přesně jak to odpovídá tomu horečnému snu. Bylo zapotřebí to taky podle toho osvětlit. To udělal výborně kameramen Hanuš. No, měl jsem štěstí, že pro inženýra Prokopa jsem měl tenkrát Karla Hegera, protože většinou jsem neměl toho správného hlavního představitele. Ale tenkrát tady byl Heger, tak a on to zahrál, myslím, jedinečným způsobem, úplně dokonale, protože to chápal, rozuměl, pochopil nejenom tu postavu, ale celou tu atmosféru toho příběhu. To byl jeden, po Zdenku Štěpánkovi, to byl nejlepší herec, s jakým jsem se potkal. Florence Marley tam hrála tu princeznu. Bylo zajímavý. To mě o tom řekla její dobrá přítelkyně, sochařka Bartoňková. A ta Florence Marley byla z Holomouce. Byla z Holomouce, ale byla v Argentíně, tam filmovala a nevzala si žádný honoráře. Všechny honoráře měla ve špercích zlatých a v diamantech, který nosila v takový dřevěný krabičce pod paží. Karel Čapek měl jednu slabinu. Ženské postavy byly nejslabší u něho. Proto ta princezna, kterou hrála Florence Marley. Já mám ve svých pamětech, jak se jmenovala doopravdy. To je pseudonym samozřejmě. A teď si na to nemůžu vzpomenout. No a co Jiří Plachý? Ten byl vynikající výkon. A taky ono to byla, Jiří Plachý byl velká herecká osobnost. Já jsem rád, že jsem se s ním mohl takhle pracovně potkat.